Slovanech s panem kolegou Kabešem, který zde agronomuje. A jsme v odrůdě Cimrmanova raná. A podobně jako jsme natáčeli v Bylanech tu, ty pozdní výsevy Bohemie, tak tady byla v polovině října, což jako taky není úplně optimální termín. A výsevek je tady asi 3,5 milionu. Cimrmanova raná je sice takhle nazvaná, ale ona brzo kvete a má hrozně dlouhý plnění zrna, takže končí někde z Bohemii nebo po Bohemii. Chce kvalitní špičkový řepařský půdy, což tady asi řepařská půda je, takže už jenom co k tomu dodat, že potřebuje vysokou intenzitu, tam se prostě cítí nejlíp. Určitě nepatří někam na Vysočinu, na nějaký mizerný půdy. Takže když se na to podívám, tak je to velice různorodý tady. Tady máme 3, tady máme 1, tady máme taky 3 odnože, 3, dobře, ten průměr bude někde kolem 3, to znamená, že to je nad tisíc stébel, že tady je 3,5 výsevek, nad 1000 stébel na metr čtvereční. Tady u té Cimrmanovy rany já bych při téhle hustotě kolem 1000 stébel, já bych tam auxy nedával. Teď v tom prvním termínu krácení může být přísušek a může o ty slabý odnože přijít. A prošel bych to v půlce sloupkování a v podstatě třeba až v tom termínu BBK 37 s druhým krácením, že ona chce opravdu trošku víc krátit, umí, když má vláhu, umí být i vyšší, tak bych sem třeba ten auxin teprve dal, pokud by to tady bylo nad 900 stébel na metr. Jo. Jinak jsme se teďko, ještě když jsme se měli, tak v autě jsme se s panem inženýrem Drahotou jsme se bavili i o, že on tam používá kampoforty, které v sobě obsahují nitrofenoláty, tak jsme se bavili do těch pšenic, jestli to je vhodný. Takže právě jsem říkal, že letošní rok je ideální pro kombinaci vlastně auxinových u těch hodně hustých porostů kolem 2000 stébel na kombinaci třeba auxinu a nitrofenolátu. Že my tam třeba auxinem uděláme razantní zásah a společně s ním, když jde třeba ten přípravek na bázi nitrofenolátu, tak jak jindy varuju, že mají nebezpečný pomalý kumulativní auxinový účinek v čase, že zpomalují odbourávání auxinu, tak letos je to vlastně výhodou, že oni prodlužují ten auxinový účinek a zesilují ještě v čase, takže u těch hodně hustých porostů ty nitrofenoláty v kombinaci s tím auxinem můžou velice pomoct. A ještě mi řekněte, kolik je tady v té Cimrmanový dusíku teď? 2 metráky letku. A metráka půl damu. No, je to hodně, ale jako pro ní by to nemusel být v tomto okamžiku takový problém, protože je trošku nevyrovnaná a když si to vyrovná, tak a bude tu nadbytek odnoží, tak vždycky se potom ještě ve finále to aplikační okno na auxiny je hrozně dlouhý. Tam můžete jít od tohoto okamžiku až vlastně po tu fázi BBK 37, takže je hromada času, není třeba kam spěchat a když se necítím jistý, tak dobře dusík to vyrovná a potom, když tu bude nadbytek, tak se seberou ty asimiláty těm parazitickým a přetáhne se to do zrna. Ona má dlouhý plnění zrna, to znamená, že patří mezi ty odrůdy, které umějí poměrně dobře reagovat. Pokračujeme ve Stolanech, jsme tady v odrůdě Rohan. Podíváme se, je teda pěkně narostlá, tak jako všude. Co jsem stačil zaregistrovat, jsou tady v ní z rychlého nárůstu praskliny. To bude trošku problematický, protože pokud se tam neudělají takový ty korkový vrstvičky a nezavřou se, tak by tam mohlo být trošku nebezpečí, že to budou otevřený brány zase pro nějaký houby a bude se to muset malinko víc hlídat. Kořeny vypadají velice slušně. To znamená, tady jako to je porost, který žádný fulhum nepotřebuje,
Ale přesně tohle už je fáze, kdy se dá aplikovat stimul. Takže až by se sem dalo vjet, tak z pohledu zase ochrany před případnými přísušky, je to křehký, láme se to, by sem ten stimul mohl jít. Výborně ovlivňuje i práci s dusíkem, takže by, řekněme, i mohl ovlivnit i celkovou tvorbu výnosu. Boru dostatek, žádný problém tady není. Protože to je rohán, tak tady bych ani žádný přikracování nedoporučoval. Je vidět, že má ty větve nasazený až sem dolů, že nějaký těch 10-12 větví tady bude, což je optimum. A navíc rohan má špičkovou kompenzační schopnost, umí si všechno vyřešit velikou HTS-kou, tak jako dřív třeba Labrador. Takže já bych sem doporučil litr stimulu a to bude asi všechno.